Tak jedem. Jak se pust? Počkej. Pust se, pořádnou pizzu. Pořádnou pizzu. Pořádnou pizzu, Kiaro, pořádnou pizzu. Udělej pizzu, špičky k sobě, honem. Špičky k sobě, honem. Slyšíš mě, špičky, tak, to je ono. Tak a fries, pojď. Jo. Dobrý. Tak na. Ne, malý krůčky, tak. Jo, musíš udělat pizzu, když ti říkám, víš, pořádnou. No já vím, protože jsem ti řekl, aby si upadla, víš? Tak pořádnou pizzu, špičky k sobě, tak, to je ono. Špičky k sobě, tak, to je ono. A menší pizzu, tak, a velkou, a fries, tak. A pořádnou pizzu, pořádnou, špičky k sobě, tak. Pořádnou pizzu, Kiaro, pořádnou, tak. Ještě. Pořádnou pizzu, pořádnou, koukej kam jedeš.